Neboj, sestřičko, spolu to zvládnem. Blízkost tvou stále cítím, zdá se však v nepořádku mnohé kolem nás. Když se všechno vrátí, pojďme příběh náš psát do prvních řád. Dobřej nám, že psát od prvních řádků, psát od prvních řádků, od prvních řádků psát. Promiň, už musím jít. A kam? Zůstaň doma. Přijďte se zítra. Nothing goes as planned. You rely.
Hej, co je to za suchara? Co to jako chce? Ten je divnej. Čo ty tu robíš? Potřebuju prachy. A co já s tím mám dělat? Mám na krku malou ségru. Nemáme už peníze ani na jídlo a do práce mě nevezmou. Potřebuju pomoc. Ale to není můj problém. Co tady děláte? Spíš co tady děláte vy? Tohle je naše území. Co vy mám? Vím, že zítra přijdeš. Thank you.
wants to be heard, whether it's the beat or the mic. He feels so unlike everybody else alone, in spite of the fact that some people still think that they know him. But fuck him, he knows the code. It's not about the salary, it's all about reality and making some noise, making a story, making sure his click stays up. That means when he puts it down, time's picking it up. To je mi líto. A kde ty vlastně bydlíš? Tady. Just one.